Cestovatelského vlogu. Je pátek a my vyrážíme s panovačnou Kájou do nedálekého Polska na wellness víkend a na takový odpočinkový víkend. Kája řídí, proto to dneska uvádím já. Ale můžu mluvit. Ježiš. Ale... Kája se musí soustředit teď na jízdu. Takže by se poslední hodinu soustředila, už by ráda dojela. Ano, přesně, ale už nám toho moc nezbývá. Za nějakých 16 minut bychom tam měli být a právě jsme překročili česko-polské hranice. Takže my se vám ozveme zase, až budeme na místě. Ten jiný svět. Takže tady je ta tráva zelenější, tak to všem ukážem. No tady právě zrovna ne. No tady ne, no. Konečně. Wow. To je obrovský. Zasekla. Kolik nás tady bude jako? Počkej, máme posezeníčko venku. Oh, okay. To je cute. To je hrozně tmavá. Cute. Tak tam si se večer sednem. Ještě jsem vzala tu flašku toho prosecco. No tak ukaž teda. První dveře. Tam bude koupelna, protože tam je zámek. A počkej, ale my jsme se nezeptali, jak se zapíná ta sauna. Tam bude podle mě popis, nebude. Já jsem nadšená. Boží. Já jsem nadšená. Ale úplně to tady voní saunou, jak do toho jo. Posídeš. Co tady máme za přípravky? To je důležitý vědět. Já byla se místní. Ty krása, ale to je neskutečný teda. Tak second room. Tam, tadadá. O, takové krásné lože. To bude spínkat spolu. A hezká postel. Je. To tvrdé. Víš, co mám ráda? Ty povlčení. Jo, já taky. V hotelu to je úplně nejúžasnější. Co mám tady? Je něká. Chci si taky skočit? Má to zvládnu. There's certain traps I can't escape. You set them down and walked away. So now I'm here alone, just waiting, hoping that you'll come and save me. But I think I gotta fix this by myself. I don't need to mix in someone else. I can't even think under your spell. Jsme tu po hodinovém výšlapu směrem nahoru. Jdeme dolů. Jdeme dolů, protože už je 6:45 a asi nikam nedojdeme, ale udělali jsme si procházku. Rozhejbali jsme nohy po dvouhodinové cestě autem a jdem na pokoj si dát saunu. Jaký zapínáme? Určitě uvidíte dvě blondýny. Protože si myslím, že to bude ještě zajímavý. Sice podle návodu to vypadá jednoduše. Ale my holky z Česka si to vždycky dokážeme zkomplikovat. A vzvlášť mi dvě. Takže tak. Takže tak. Jdeme teď z kopce, takže nám to potrvá asi díl než do toho kopce. Hluboká myšlenka teďkom. A to taky je, ne? Ano, je. No. Ale půjdeme asi jinačí cestou, protože jsme šli před hrozný šutry a jakože hodně do kopce zbytečně asi možná. Vidíš, tady to taky do kopce. No je, no, ale...
tady, abyste viděli, podle čeho jdeme. Když jsme tam a došli z TET, ne? Kája a orientační smysl? Kája je dezorientovaná, protože má hroznou žízeň. Máš žízeň. Mám žízeň. Jak se ti líbil výšlap náš první? Bylo to krásný, když jsme tady nic neviděli. Ale vyčistili jsme si hlavu bez ano. signálu. Ano. A trošku mě bolí nohy, ale nikdy, jako z toho kopce teďkom, z té sjezdovky. A je 7:15, takže jsme byli podle mě tak 2 hodiny, jsme se procházeli. Procházeli, no, šli jsme. Tam nahoře. Takže jdeme se pustit do zapínání sauny dle návodu, který je pouze podle mě v polštině. Je v angličtině a v němčině. Nekecej. Ale přečtu ti to v polštině, klidně. Dík. A tady máme 2 tuplíky. A ty by měl... Šarovní panstvo. Vlačeně sauny, pokvětlo po levej straně ústa přelační zigara na vlačony. Máš výborný culík, kdyby tě to zajímalo. Bylo to o tom, jak máme za tom saunu, kdyby jsi nedoměla. Takže. Jako já jsem tě rozuměla každý... Mám plutka. Já jsem jediný nepochopila, jako nakolik se to má rozehřát asi. Tady 0 až 4. No a to je mezi... Ne, tady máš tady kouky. 1, 2, 4 a tam... Ale jako, počkej. 1 až 4, jo, už to chápu. To je, že ten čas, ne? Já doufám, ale že to není, že to musíš nařívat o 4 hodiny. No já doufám, že taky jako. Protože jako... No právě 0 až 4. Ale je to 0 až 4, tak jako. Nebo to je jakoby, že to... Nebo jak dlouho to pojede. Tak no to asi ne. Až to bude zajímavý dneska. No zase nejde to, co jsi mysleli. No ale tak já jsem si myslela, že když tam měla, jsou tam 2 tuplíky, že to jako bude... Já jsem si myslela, že tam bude on-off. A maximálně teplota, kterou chceme nastavit. A ne 1,24 a 1,24578. Ještě to, ale hlavně z toho návodu to nejde ani pochopit. Ne vůbec. Věděla. Kája, můžeme říct, co děláš? Okay. Já ti to říkala. Takže na zdraví. Snad to zvládneš, tu saunu. Takhle to vypadá, když se vám nechce do restaurace a objevíte úplně boží Lidl, ze který jsem jde teďka odvařena. Třeba, kdybyste si chtěli udělat nějaký výlet, tak doporučuji Lidl ve Sklářské Porubě. Top, doporučuji. Ne, počkejte, jako vy se děláte srandu, to je strop, jako. To, co tam mají, to je prostě... To se nedá srovnat s českým lidem. Vůbec. Ta nabídka. To nedělej přede mnou. Jo, sorry. Paní, asistentka z Zubořky. Ale taky to si za chvilku udělám. To ne. Počkej, takhle. I know I gotta fix this by myself. I can't put my sins up on your shelf. There's no way to win unless you fail. There's no sunny days without some help. To ne, ale... Paprika, pepperoni, česnek, kopr. A já to nedám cítím. To je ono. Ale jakože to má... Je to takový tuhý, viď? Jakože... Jako jo, tak ty olivy jsou takové zvláštní, jakože... Nejenom číslo samozřejmě, že jsou v nějakém tom nálevu aspoň, jako ať to jo? Jako...
Ale taky jsem to nejedla. A já bych nesna, říkala, no. Nesnášela, jako, když jsem byla menší nebo jako děcko jsem vůbec. A to mi to nevadí vůbec. No, a my se podružují o tě. Seems so hard to take. Felt you in my dreams and thought you'd stay. There's so many things I had to say. Maybe I'll forget you on the way. Who's to say? Vstříc dobrodružství s Helmou. Jo, aha, tak teď si drž Helmu. Tak akorát jdeme na... Dneska máme sobotu. A akorát jdeme na vodopády Kamenicík. Kameničky. Máme Helmu. Jdeme k tomu. Za 20 zlotých na prvnou, takže tam přijdeš udělat si fotku. Dávo. No, je chladno. Super. Je tady zima. A je tady fronta na pocení. Ano, ale zvládli jsme to. Jo, no. Na po druhý. Na dvakrát. Tak momentálně jsme na bobové dráze. Johanka tady za mnou někde. A připadám si jak na základce, protože na bobový dráze jsem byla naposledy na základce, tak jsem na to zvědavá. Ale asi vám nic nenatočím, protože se musím soustředit na tu jízdu. Ale je to fakt hustý. Koukejte na to. Tady máme teda takhle silnici, ale... Tady je ta dráha. Tady objevíme opravdu všechno. Závodník číslo 2. Tak co? Počkej, to je docela rychlejší, to necháš pustit. A hlavně se mě děsí ten pás, že mě to neudrží. Ale dobrý to bylo. Jako jede to docela rychle. Jako jede to rychle, ale no. Jako nahoru to trvá, než to vyjede. Mě úplně bolely ruce, jak to držíš. Teda. Ale nějaký ty zatáčky, jakože jsem se bála, že vypadnu třeba na bok. Jo, to jo, zase no, jakože. Tak jdem znova? Tak jo. Jsme si koupili místní specialitu. Nevíme, jak se to jmenuje. Tady tohle. Tady máme vanilku, krém nějaký a tady máme na prasáky nutelu, no tak. Ochutnáme, čeká nás totiž masáž, takže nemůžeme se moc přejít. Já akorát vyrážím na holistickou relaxační masáž. Já jdu ve 12, Johanka jde v 1. Tady se tam tak jako hezky vystřídáme a jsme zvědaví, co nás tam čeká, protože jsem tak jako koukala, co by to mělo být, ale přece jenom poprvý. Ale má to být na mysl, na tělo, celkově relaxační, takže jdeme na to. Tak já mám po masáži a ta byla teda úplně neskutečná, jako já bych si šla lehnout teď, ale bylo to fakt hrozně příjemný a paní teda byla hluchoněma, ale byla hrozně miloučka, taková hodňoučka a jsem taková teď sice celá naolejovaná, ale bylo to fakt naprosto úžasný a jsem taková uvolněná a teď šla teda Johanka, takže teď budu hoďku na pokoji já, ale vřele doporučuju holistickou relaxační masáž, protože takový tak vás jako projíždí a hlavně ty záda a tady tak jako ty ramena a za krkem prostě to většinou to mám jako nejvíc tuhlý a bylo to naprosto úžasný. A měli hrozně nějaký příjemný olejíček úplně nějaký mandlovo něco a hrozně hezky to voní. Takže jsem si to náravně užila těch 50 minut a
nejradši bych tam usla, protože jak tam je to přítmí a ty svíčky a tak jako taková ta relaxační muzika, tak to můžu, to můžu. Takže já se teď budu poflakovat hoďku na pokoji, než přijde Johanka. A pak jsme říkali, že asi vyrazíme do Jelení Góry, podle mě, někam do města. My teď koukám, jestli mám rozmačkaný. Ona mi teda namasírovala naštěstí obličej, ale si nemám nikdy řasenku asi dvě. Já jsem ležela tou hlavou dolů a pak jsem se teda otáčela na břicho. Ne, ležela jsem hlavou dolů, pak jsem se otáčela na záda. A takže teď jde Johanka, pak se asi nějak jenom převlečem a pojedem do té Jelení Góry se někam projít do města. Ona ještě neprošla. Za ní neprošla. Akce. Musím ale sledovat kameru i nohy pod sebou. Nezakopla. Kde spadlý strom. To je prostě nature. In life photo, nature. To nejhezčí, co to můžete obdělat, spadlý strom. No, to tady hezké, co děláš. Ne, dobré. Sice tady jsou ty stromy popadané, to hezké není, no, ale... Ty pachaj, nezakopu. Nebo to mám trošku strach. A mě nebo tu kameru. No takhle, kamera a pak samozřejmě ty. Co jsi to řekla? Ne, ty, jsi na půdním místě. Jak by ti bylo dneska líto ráno? Proč? Dlouhá noc. Víte. No, ale kdybych tohle aspoň dělala. Říkám, kdybych aspoň tohle dělala v noci, ale ani to ne. Prasárna je úplně největší prasárna na Kocovinu, jsou hranolky z McDonald's. Moje nejlepší. Ale když to nejhorší? V Polsku mají jiný určitě hranolky než. A ještě jsme ale nevyzkoušeli. To je pravda, no. Byl tady Mekáč? Ne, ten byl v té Jelení Góře. A po cestě jsme taky nepotkali Mekáč. To není. To až v Čechách nebude. No není po cestě. Až v Praze. Tam není. Je. No a můžem sjet na Boleslavě. Jo. Tam můžem sjet. Ale nevím. Za 3 hodiny. Ještě si rozmyslím, jestli chci ty ranolky z Mekáče. Nebo by si dal třeba nějakou poctivou česnečku. Od maminky. Tak to je v Brně, ale. Tak nic, tak to máme dál. Vytáhni něco z toho. Ty jsi moje máma druhá, tak. To je to náročný s tebou. Ježišmarja. Na cestu. V přírodě, kochej se a nenatáčej.
Já nevím, co bych si dala. Já mám hlad. Já mám hlad. Já mám taky hlad. Ale nevím, co bych si dala. Ale teď bych třeba ani tím sendvičem nepohrdla. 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 Podslužte si. Jsou to, teď jsem to chtěla říct, ale furt nejsem zaostřená. Jsou ostří za mnou. To mám naprosto příšerně. Já taky. Ale... Hlavně se tam mračím. Hlavně nevím, jo, kam... Kudma jdeme, tam... že? A nebo můžeme tudma ještě. Zpátky nahoru a jako nebo kolik je hodin vůbec? Dlouhá noc. Půl jedne. Jak to tak jako... No, půjdeme si do zpátek pomalu vracet a... Půjdeme směřovat, jakože. Okay. Fireplan to chce. Hmm. Itinerář. Je tady 1000 cest. Já už jsem teda z našeho výletu doma, přijela jsem podle mě tak asi před 20 minutama a řekla jsem si, že bych tady ten vlog ukončila. Upřímně vůbec netuším, co z toho vyjde, protože jsme tak jako vždycky něco natáčeli, ale chtěla jsem, aby jsme si to prostě užili i bez té kamery. Takže doufám, že to bude dávat nějak dohromady smysl a hlavně já nevím ani jak dlouho, nebo jakoby jak dlouhý jsou ty záběry, takže... Uvidím všechno až při tom stříhání, ale jsem hrozně ráda, že jsme takhle mohli s Johankou někam vyrazit, protože jsme si to plánovali už docela dlouho a jsem ráda, že situace byla nakloněná k nám a všechno dobře dopadlo. Proč jsme byli v Polsku? Protože jsme chtěli vypadnout někam do přírody, ale nechtěli jsme zbytečně jít někam daleko a musím říct, že jsme byli obě dvě hrozně milé překvapený, jak je to tam fakt krásný. Takže určitě bych to doporučovala, protože tam mají i nádherný hotely s wellnessem. Jak jste mohli vidět v těch záběrech, tak my jsme vlastně měli i na pokoji saunu a ten pokoj byl fakt jako obrovský. Měl to nějakých 50 metrů čtverečních, takže to tam pak taky podle toho vypadalo, ale už jsem teda doma a vlog bych tady ukončila. Doufám, že se vám vlog líbil, budu moc ráda za odběr, moc tím podpoříte můj kanál, můžete dát taky like nebo komentář, najdete mě taky na Instagramu a uvidíme se brzo u dalšího vlogu. Tak pa!